Jan Bohuslav Miltner, čeští obránci Vídně před Turky roku 1529. Část čtvrtá. 44 sáhy měřil průlom a bouchnutí dvou zmíněných podkopů bylo znamením pro poslední dvouhodinový útok. Po obou stranách brány Korutanské doráženo na hradby Vlevo na stanovisko Hektora Zrajchacha, vpravo na postavení hraběte Mikuláše Salma, kterýž před samým koncem obléhání odraženým kamenem na stehně zraněn byl tak, že za několik měsíců po skončeném obležení na potom z té rány zemřel. Mikuláš hrabě Salm byl narozen roku 1459 sloužil ve vojiště Karla Smělého, vévody Burgunského a císaře Maximiliána I. Zajav v bitvě u pávie 1525 Františka I. krále francouzského a zvítěziv rozhodně 1528 nad Janem Zápolským u Košic, uhájil šťastně Vídeň proti Turkům 1529 a zemřel následkem obdržené rány na svém statku z Salmhofu dne 4. května 1530. Tím okamžikem nastal obrat příznivý. Napjavše poslední zbytek odvahy, janičáři se jaksi vybouřili. Zanechávající v průlomu 350 mrtvých druhů, přijali ochotně rozkaz ustati i odtáhnouti. Asi hodinu před půlnocí, o 11. hodině v noci, bylo slyšetí poplach v táboře tureckém. Janičáři strhávali stany své a zapalovali vše, co nemohli odvléci. Staří sedláci a kněží byli házeni do plamenů. Asi tisíc žen a dětí rozsekáno. Ostatní majíce provazy kolem šíje i těla hnání jako dobytek odtud. Záře hořícího tábora osvětlovala hrůzy tohoto vraždění a žvaní těchto ubohých křesťanů přehlušovalo hluk a lomo z Turků k odtažení se připravující. Jakož byl Soliman dobyl ve čtvrtek Bělehradu a Ródu, zmínil toho dne také stéci Vídeň. Tak skončilo vlastní obližení Vídně již večerem dne 14. října. Dne 15. října v pátek, den svaté Terezie, bylo dopoledne u svatého Štěpána Tě Bože chválíme, se slavnou mší zpíváno. Za vyzvánění zvony jehož nebylo slyšetí od 29. září, za zvuku varhan v chrámu, za znění šalmějí, suren a fléten z věže svaté štěpán, svatoštěpánské, za hřmění děl na hradbách děkovali vítězové bohu za osvobození. Radovali se ze svého zachránění i oslavovali je hlučně i s jásáním. Sultán pak tázal se zajatého praporečníka Krištofa Cetlices Gerštorfa, co by zna znamenal ten hluk a ples. Když byl Cetlik mužně odpověděl, žeť to plesání k vítězství nad nepřítelem, a radost ze zachování města, propustil ho oblečeného v hedváb i zlato na svobodu. V tureckém táboře nakládali děla na lodi a vypláceli útočné janičáře po tisíci aspre. Od 8. hodiny večerní zahřměla radostně děla na hradbách neboť v tu stranu ke hranicím uherským označovali hořící vesnice cestu ustupující turů. Dne 16. října odtáhl sultán Soliman přímým slavný nebo nádherný od Vídně a tábořil u vzdálenosti neveliké, asi na míli cesty. Velkovezír, vezírové, agové i begové blahopřáli sultánovi, jenž je odměňoval. Dary tyto byly však vlastně očkodněním za ušlou jim kořist. Přitom předstíráno, jako by sultán byl z milosti Vídni opustil a proto odtáhl. jednávání válečných komisařů o vyměnění zajatých si vykládali posledním způsobu jako podrobení se i prozbu o ušetření a schovení. V odpovědi praví, že Soliman nepřitáhl vybojovat města, o jehož dobytí nestál, než toliko vyhledat knížete jehož prý nenalezl, a pročež zde tolik dní proseděl. Radujíce a veselíce se obráncové Vídně ani netušili, jaká pohroma se jim tajně připravuje. An Ibrahim zamýšlel lstí z se města. Mezi zajatými se nalezli tři padouchové. Vídeňan, Krajinec a Břetislava, kteří se uvolili, že Vídeň na pěti místech zapálí. Tito knechti přeběhli nyní ku křesťanům, ale uvrhli ve Vídni na sebe podezření, měníce ve krčmách i vydávající mnoho peněz turecky. Zatčeni proto a natrápení soudce se přiznali, že původně k Turkům přeběhli. A nyní obdrže značné sumy peněz, který zapáliti mezi požárem turkům oznámiti nejvýhodnější příležitost ku přepadení města a nepřítele na vídeňském vrchu čekajícího do zrazení Vídně jako průvodčí doprovoditi. Všichni ti podli zlosinové byli čtvrceni a dvanáct čtvrtí jejich těl rozvěšeno, na tolika místech nad hradbami města. Nyní teprve ztrativ Ibrahim, poslední svou naději, odtáhl konečně třetího dne po zrušeném obležení. De 17. října za Metelice, trvající od samého jítra až do večera, přitáhli Turci do mostu nad Litavou. Hanuš Kocián, Pavel Bakič a Zigmund. Weichselberger z krajiny výjížděli denně na nájezdy. Napadajíce Turky odnímali jim mnoho žen a dětí zajatých, pak velbloudů a rozličných zavazen. Dne 18. října přibyli do Vídně oba plukovníci pomocného vojska z říše Německé, Kunz Gotsman a Jakub z Verdenau, želíce toho, že se nemohli zúčastnití obrany. Ne 19. října přinášeli jezdci z nájezdu svého opět hojnou kořist. V těchto dvou dnech, 18. a 19. dorazili Turci k starým radům uherský. Sotva si oddechlo obyvatelstvo vídeňské těšící se odchodu Turků, již nové nebezpečí jemu hrozilo uvnitř samých radeb neboť tu vypukly nyní některé nepořádky mezi vojskem. Jakkoliv kázeň počas obležení až na jednotlivé případy nedbalosti ve službě byla celkem dosti dobrá. Až nakonec teprve opovážili se někteří lancnechti, rozuměj němečtí a čechové, totiž čeští lansknechti, bráti a ničiti to, co před Turky bráněno i zachráněno. Někteří kopiníci vtrhli do opuštěných domů měšťanských, vloupali se do truhlic a skříní, roztloukali okna a rozsekali a spálili stoly a lavice, ba i do hradu a do kostelu vrazili tito smělí výtržníci. Ještě nebezpečnější byla vzpoura vojenská k nechtu z říše Německé, která zůstávala jen tímto lidem válečným obmezena. žádající útočného, Pateronásobného za odražení pěti hlavních útoků obstoupili němečtí kopiníci ve plné zbroji své důstojníky, vědouce dobře, že žádosti jejich povoleno nebude. Těšili se vlastně na všeobecné drancování města, čímž chtěli se očkodnit. Posléze se ale přece jen spokojili dvojím zaslouženým a jedním darovaným. Tedy trojnásobným útočným. Také odchod českých kopiníků z Vídně byl spojen s některými obtížemi a neschodami. Neboť listem, daným ve Vídni dne 14. listopadu 1529, sdělují jeho milost královské nařízení vojenští komisaři a radové komoře české, že král rozkázal, aby čeští knechti, kteří za obležení ve Vídni zůstávali, do Čech posváni a tam zaplaceni byli. Jež to však nemohli jich přiměti k odchodu z města bez peněz, dali prý každému po zlatém rýnském. Vojenská rada Vídeňská tudíž žádá, aby při novém mustrunku a při vyplácení žoldu, kterýmž na komoru českou poukázaní jsou, neopomenuli onen zlatý jim zase strhnout. Ve Vídni prý si museli bez toho na takové odbytné, bez něhož nebylo lze knechty z města vypraviti, vypůjčiti. Pročež žádají, aby ona srážka doručila byla přítomnému Joštu Lilinsvergerovi. Dále prý předložil Petr Peřina z Maličína, dva listy zřizovací žádaje je dvojnásobného platu setnického anebo hejtmanského. Poněvadž ale výše řešení, řečení Čechové po způsobu německém zřízení byly a německému hejtmanu třeba dvěma praporečkům velel a je pod sebou měl, nenáleží více než jeden plat setnický, je z žádost jeho zcela neslušná i radí proto vojenský komisaři, aby jemu komora česká vyplatila jen jeden plat, čímž prý slušně se může dobře spokojiti. Týž hejtman Petr Pe Peřina prý také strhl při prvé v Čechách učiněné výplatě každému knechtovi dva groše proti právu, pročež má jim je nyní vrátiti. Jež to prý Čechům za obležení spíží ke zvláštnímu jich užitku sledovati a darovati museli, žádají, aby komora česká za tuto Čechům podanou potravu potravnému zaplatila. Kolik Čechů při obraně Vídně padlo, nebo jinak smrtí přirozenou zahynulo, vysvítá prý z dostatek z obou přiložených seznamů z rejstříku a ze seznamů vojínu zemřelý. Poznámka pod čarou, tato listina, původní v archivu CK držitelství Českého, Militér 1520, 1549, opis je v archivu Zemského království Českého v Praze. Bohužel se právě oba tyto seznamy v archivu Zemském nenacházejí, takže na ten čas nelze nám pověděti, kteří Čechové pomohli tehdy životem svým zachránití Vídeň kolik synů tohoto našeho království tam dokrvácel. Snad se vyskytnou i tyto zajímavé spisy v archivu bývalé dvorské rady vojenské. O příčinách, pro které Vídeň tak náhle zproštěna všelijakých strastí válečných, bájeno všelicost nedůvodného, která se prý zdálo Solimanovi o obětování 40 tisíc skopců, kterak vyjednáno připevnění půl měsíce na věži svatoštěpánské, která se Ibrahim dopustil z Rady a tak podobně. Zdá se, že to jsou ve směs romantické výmysly. Pravé příčiny odchodu vojska tureckého byly nedostatek umění obléhacího a těžkých oblehacích děl, nedostatek potravin pro mužstvo tak četné, v krajinách vysátý. Turci pojídali mnoho nezalých jablek i hroznů, což jim hrubě nesloužilo. Krmí se koně listím, révovým a jiným. Nevlídná povětrnost podzimní, když střídavě pršelo, sněžilo a mrzlo, a janičáři a aziané zimy nezvyklí počali reptati i ochabovati. Možná, že v hlavním stanu tureckém tež doslechli se o přípravách císaře Karla V. a zvláště krále Ferdinanda I. v Čechách ku zproštění Vídně. Za obležení Vídně král Ferdinand sídle v Praze, tehdejším městě rezidenčním nového mocnářství Rakouského, zatím nepřestával horlivě pečovatí o zachránění města Vídně. Na sněmně, zahájeném dne 4. října 1529, stalo se následující usnesení stavů k vyzvání krále, aby vojensky se vyzdvihli pro potřebu obrany svaté víry křesťanské a kretování Vídně, kteráž je od téhož císaře, tedy tureckého, obehnána tak to prý stavové to urovnali. Kdož má za tisíc kop grošů v českých spánů a rytířstva, aby dal pětset pěších a k tomu z deseti tisíc kop grošů v českých čtyři koně jízdné. Item. Pěším, aby se větší služba neplatila, než po dvaceti groších českých za týden, než kterým by se služná spíže dala, Těm toliko, aby se dávalo po patnácti groších českých za týden. A kdož by pak tak sloužiti nechtěli ani jiné služby, aby dělati neměli, než by se váleti chtěli, takový všichni mají se ve městech, městečkách a ve všech po krčmách vyzvihovati, tak jak jest o povalečích právo a zemské zřízení i tem k jednomu vozu vojenskému, aby bylo dvacet pěších a mezi 10 jeden kopiník a pavézník. I Item na každém voze, aby byly dvě hákovnice a k tomu prachu dosti, a kdo by nemohl mít i hákovnici bezelsně, ten dej dvě ručnice. I tem, aby se strhli všichni u ve čtvrtek na den svatých Šimona a Judy 28. října 1529, apoštolů božích naprv příští. I tem, hejtman nad vojskem českým má být i volen z Čechův. Svolí jeho milost král a radou zřízenou z Královsky českého a při jeho milosti královské na ten čas přítomnou, kterýž by se k tomu hodil. I tem, aby byli tu lidé, kteří by vozy klásti uměli, a vojsko položiti i také s ním táhnouti. I tem, stav městský, ti také mají pěší míti, děla, prachy, svozy, jakž prvé bejvalo s touž potřebou. I tem děla, koule, král jeho milost, i co k tomu přísluší, aby opatřil. I tem, od lidí, od zámku krále jeho milosti, a z klášterův, aby taky nějaký slušný počet byl i svozy, a všudy všichni, aby na vozích spížních a vojenských po dvou hákovnicích měli nebo po dvou ručnicích. I tem s ručnicemi, aby těchto časů všichni lidé vůbec mohli jezdit a chodit, kromě když na hospodu přijdou nebo přijede hned, aby dal rušnici od sebe hospodáři nebo hausknechtu schovati pod pokutou prvé uloženou, dokud by ta věc jménem sněmovního zvolení změněna nebyla. I tem, oplen a půlky, aby žádným vymyšleným obyčejem nepili, ani jinak jedni druhým pobízeli, ani žádným obyčejem návěští dávali k pití, poněvadž Jest ta věc prvé za nepoctivou uznána a deskami zemskými zapsána. A páni i rytířstvo, i všichni stavové, při služebnicích i poddaných svých, aby to také zastavili. I tem půstové a jiní všichni řádově křesťanští, aby se zachovali ode všech lidí v tomto království, následuje blížší určení postních dní item, tato pomoc svolená na to jest učiněná, aby markrabství moravské opuštěno nebylo a Vídeň aby retována byla. Těm lidem odstavů v poslaným má se za dva měsíce službu dáti. I tem, kteříž potáhnou na pomoc proti Turkům jízdní i pěší, nemají žádných škod činití v tomto královstvím českém ani v jiných zemích krále jeho milosti a pak, kdyby se toho dopustili a jakou škodu komu kdo školiv učinil, že takový každý skutečně potrestán bude. V následujících článcích se určují některé odklady soudní a obmezené příročí. I tem, kdož by z vojska ušel, neb ujel dříve času, ten, aby byl dostatečně trestán od toho, kdož by jej postihl podle vůle jeho a pán téhož utečeného v tom nemámu mu překážet. I tem, co se formanů v kteří by spíží neb vojenské věci véti, vésti měli, těm, aby se dávalo o čtyř koní do týhodne po dvou kopách grošů českých, bez stravy a ten forman každý bude povinen na tom přestati. Pakli by mu stravu a obrok dáti chtěl, tedy mu více dáti nemá nežli jednu kopu grošů čest. Čechové a moravané se sice prozatím položili k obraně svých hranic u Znojma a v Budějovicku. Nicméně ohrožovali i v tomto rozložení bok pro případě i záda tureckého vojska. Král Ferdinand I. z Prahy řídil tedy velmi horlivé zbrojení v zemích českých a dopisoval v příčině zproštění Vídně také falckraběti Friedrichovi v Kremži zůstávajícím. Běže loď oběma knížatům především o opanování mostu Dunajského a obnovení té části jeho, již nasádisté turečtí skazili. Přičemž spoléháno na vojsko české uznojma stojící. Byl to podnik pro spojení Vídně se zeměmi českými, odkud válečná pomoc a rozličné potřeby vojenské očekávány nad míru důležitý. Proto vyjednával Falckrabě s Moravany jako s Jindřichem Meziříčským z Lomnice a zvláště s panem Janem z Pernštejna, jehož žádal, aby s vojskem sobě podřízeným do křemže přitáhl. Falckrabě Jindřich vyslal té své rady Hanuše z Nejdecka a Melchiora z Harštála ku panu Janu Spernštejna, jenž asi 24 tisícům moravanů uznojima belel, velel s žádostí, aby k Egemburgu postoupil. Záměr svůj a čáku v osvobození Vídně sdělil net s, s Filipem. Posíla je král Ferdinand z Čech děla k Vídni, provázená českými a moravskými vojny, shledával při nich nedostatek puškařů. Zde je míněno asi tolik, co dělostřelců. Ani všichni v Čechách způsobili byli tuším již dříve do pole vypraveni, Pročeš nařizuje král, aby schánění byly v Linci, ve Štíře, ve Velsu a jinde. Jež to spíše Moravanům hrozilo od Turků přímo větší nebezpečí, pospíchali také více s pomocí válečnou i vybízeli též Čechy k rychlejšímu postupování. Jan z a na Helvštejně hejtman Markrabství Moravského, stavům českým ze v neděli po svatom Havle oznamuje, že císař turecký míli od Vídně u Dunaje se položil a tu sobě most na tuto stranu přes, Dunan, přes Dunaj vyměřuje, aby z té strany ostatek země Rakouské pohubil a Markrabství Moravské opanoval, čehož nás pán Bůh uchovej. On sám prý ve jméno Boží s tím vojskem a potřebami vojenskými, kteréž markrabství moravské podle své možnosti spravilo, ku kornoburku na prospěch táhne, aby k Falckrabovi jeho milosti přitáhl, aby s pomocí Boží toho břehu brániti mohli tak, aby tyran Pohanský na něj se přepraviti nemohl a proto žádá všech stavů království svého, vás všech i jednoho každého obzvláště, pro svatou víru křesťanskou, aby pospíšili za moravany neočekávající jedni na druhé, poněvadž jich znamenitý počet před sebou mají. Jestliže obmeškají Čechové s pomocí svou, neprve prý moravanům potom sobě zle učiní. Oni, Moravané prý, již pro svatou víru křesťanskou a pro dobré jméno hrdelstvích se opovážili v ruce pánu bohu všemohoucímu to poručiti, aby ráčil jich strážce bý, neboť prý jim lépěji a poctivostí, s poctivostí umříti, než hanebně zahynouti a tomu se dívati, jaké by tyranský nad jejich dítkami a ženami pohané provozovali. A vždy tu naději ku pánu bohu všemohoucímu mají, že pomocníkem jejich proti takovému tyranu býti ráčí. Na smědomí pak věcí psaných svůj sekret vlastní dal k tomuto listu přitisknouti. E, tak v tom sekretu, v tom tajemství, se píše poznámka pod čarou autora. Nadpis zní: Urození páni, páni urození a stateční rytíři a vládyky, vzácné postivosti páni pražané a jiní z měst Českých království, páni bratři, ujcové a přátelé moji milí. O počtu válečné pomoci zpraveni jsme týž pramenem. Nachází se, Vypravuje Paprocký v pamětech kláštera Slovanského od opata Pavla Paminonda, ukázaných, že takový počet lidu křesťanského proti pohanům vypraven. Nejprve z království Českého vysláno lidu pěšího 40 tisíc a jízdného 20 tisíc, střelby na kolách 90, vozův 300, a na vozích hákovnic 600 a ručnic 20 tisíc. Z Moravy lidu pěšího 25 tisíc, jízdného 16 set, děl na kolách 40, vozův 2 tisíce, ručnic 10 tisíc. Knižata Bavorská měli knechtův 7 tisíc, lansknechtův 13 tisíc, rejtarův 2 tisíce, děl 58. Ve Vídni bylo Lansknechtů v 22 mecítma tisíc, měšťanů v 10 tisíc, koní 2 tisíce a děl 125. V Novém městě bylo Lansknechtů 10 tisíc a koní 1600. Švábských knechtů 4, 4 mecítma tisíc, koní 18 set. Kníže Wittenberské mělo pěších 4000 tisíce, koní 400. Kurfiř Saský, Kurfiř Bramburský, kníže Saské Jiří měli pěších 6000 tisíc, jízdních 3 tisíce, Města některá říská poslali lidu pěšího 6000. tisíc. Fridrich Friedrich pěších měl 4000. tisíce, jezních 2000. Markram je brandburský, koní 600, jiní knížata a biskupy střelců tolik vyslali. Slezská a lužická země pěších 10 000, koní 800. Z této strany Dunaje leželo landsknechtů 10 000. Insuma byla všeho lidu pěšího 2x 100 000 a 40 000 jízného. 30 tisíc a 300 děl. Děl 310, vozů v 500, hákovnic a ručnic 40 tisíc. A to vojsko přitáhlo k Vídni na den svatého Šimona a Judy a poštolů v božích léta páně 1529, ale než se vojsko křesťanské přiblížilo k Vídni, odtáhl od města Turek. Tuším, že takováto hotovost zemská z Čech, Moravy, Slezska i Lužice k Vídni již vůbec ani nedorazila, že v ten řečený čas tam přitáhnout ti měla, avšak včas zpravena o odtažení Turkův se zastavila. Nicméně již pouhé to vyzbrojení a postavení armády čítající 97 400 mužů z nich 75 tisíc pěších a 22 400 jízních, se 130 děli okolech, 2300 vozy, 600 hákovnic a 30 000 ručnic, vše čerstvého vojska polekalo nemálo Turky. Jsou z toho některé doklady, že Čechům přikládali vrstevníci krutého toho obležení hned po sproštění nemalou zásluhu o osvobození Vídně, již svou vojska velikostí. Ohlas tehdejšího veřejního mínění, vážícího si pomoci české, se ozývá v historické písni číslo 411 u Lilien Krona, když básník v sloce 7 pěje takto. Biskek du Fürst von Österreich, König in Böhmerlande, die Bömen Kumen kommen allzu mit verhaftiger Hande et etc, et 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 ale nejen v básni také ve státním jednáním se na tuto věc naráží v odpovědi stavů v českých poslům stavů v dolnorakouských žádajícím roku 1530 bez datumu od Čechů pomoci proti Turku se praví, že chtějí pomoci přispěti. Pakli také císař, papež a jiní králové a knížata proti Turkům potáhnou. Dále se takto honosí stavové Čeště. Pak, páni milí, Za to máme, že v paměti máte i v, i v vědomosti máte, když jest císař turecký vídeň obehnal mají se nad těžkostí vaší a těch knížat a hrabat pánů a rytířů, který jsou v nebezpečenství na Vídni byli, lítost, že jsme svou velikou obtížností a z, se znamenitým nákladem táhli veřejně z tohoto království pro vysvobození nahoře psaných knížat, hrabat, pánův a rytířův, kteří jsou na Vídni byli. Je to v listině archivu Zemského království Českého. Původní opis v archiválí ministerstva vnitra ve Vídni, poznamenává autor. Z toho patrno, že si stavové směli i ve státním spisu zásluhu o osvobození Vídně při čísti a že, se, že si na ní také poněkud zakládali. Zásluha taková došla uznání od samého panovníka. Král Ferdinand vzkázal vinu obležení na váhavost stavu rakouských. Tito to odmítli pokutu, uleženou jim z té příčiny na měsíc prosinec 1529. Král stál na svém požadavku a nadhodil jim na sjezdu delegovaných pěti zemí dědičných v Linci v lednu 1530 trpkou výčitku, že Vídeň v roce 1529 nebyla stavy zemskými nýbrž pomocí Čechů a jeho vlastním přičiněním zachráněna. Nuže, vrťme se již, poznavše poněkud bránění Vídně najatým vojskem českým i přípravy hotovosti české, moravské, pak slesko-lužické, pokud na to stačily sporé zprávy současných pramenů, k zajatému od Turků Krištofu Cetlikovi z Gersdorfa slezanu to českého jazyka úplně znalému. Přívody jeho, příhody jeho bavili více vrstevníky, pročež o nich i zde obšírněji se pojednává. Praporečník Cetlik byl muž mohutné postavy a statného těla, přitom veleobratný v tělocviku a ve hrách a kratochvílých rytířský. Roku 1527 Stal se králem Ferdinandem před Komárnem, byl přítomen korunovaci ve stoličném Bělehradě, kdež obratnost svou prokázal u přítomnosti krále Ferdinanda, jež si ho oblíbil a zetnice praporečníkem učinil. Roku 1529 přitáhl z Budína do Vídně. Když ne 23. září 1529, po hrdinském zápasu, s třemi, dvanácti a posléze patnácti turky, ztratil v koně i meč a zachránil v prapor na kopci jakého z vinohradu upadl v zajetí, musil na oslu jeti k táboru tureckému do mostu nad Litavou. V táboře pak zbíhali se odevšat, aby si prohlédli tohoto železného muže. Osloven jazykem chorvátským a tázán, k čemu by jemu sloužilo brnění železné a co by v něm pořídit mohl, odpovídal po česku. Uviděl bys, jen kdybych měl koně a meč. Když se otázali, můželi pěstí na zem dosáhnuti, schýbnul se. V tom ale roztrhl popruh a s rachotem skácel se zetlik na zemi. Ještě se mu vysmívali. An pojednou se vyšvihl na vysokého osla. I sa představen velevezírovi i sultánovi byl vyslýchán, kolik bojovníků čítá obsádka vítězská, vídenská, kde se nachází král Ferdinand a z jaké příčiny spál na předměstí. K otázkám sobě položeným Zetlik odpovídal neohroženě, mužně i opatrně zároveň. Obdivujíce se zbroji jeho marně se snažili Turci uvolnit ji a snít mu pancíř. Teprve když Soliman si toho přál a Zetlik od Ibrahima přijal slib, že bude jist životem svým, ukázal tlumočníkovi na straně dva šrouby, které když vytáhli, zbroj se rozsypala. I hned se uvrhli Turci na zlatý řetěz naší zavěšení a nyní teprve odkrytý. Avšak Cetlik, uchopiv se ho, roztrhal na kusy a ty házel mezi ně. Také zlatýho prsten pečetní svlékli mu Turci, pokládajíce Zetlike, Zetlika pro jeho zlaté skvosty za urzeného muže, odestavu a značného jmění. Na Češím vyložil, že jest chudým šlechticem který si tyto věci na vojně vysloužil. Jež to bylo mnoho povídání po celém táboře o zajatém praporečníku, musil konečně umělecké kousky své veřejně Turkům na odiv prováděti. Před celým schromážděním položil se v plné zbroji na zem, beze vší pomoci vyskočil sám a vyšvihl se jedním skokem brzy na meska, brzo zase na bujného vyhazujícího koně. Házecí kopí, vyhodiv do výšky, zachatil padající špičkou dolů, obrácené rukou. Zase přitom na koni tryskem uháněje. To vše u přítomnosti Solimanově prováděje, získal si cetlik u Turků vážnost všeobecnou. Následkem toho, přijal Ibrahim Zajatře k sobě jako hosta ve všem slušně a v vlídně s ním nakládaje. Směl se volně po távoře procházeti a dostával stravu od velikého vezíra, obyčejně častován pilavem a šerbetem, později tež vínem, i sa obdařen nádherným oděvem tureckým z červeného aksamitu. Chtěje jednoho dne zastrašití neohroženého slezana, Kázali mu Turci, aby se ke smrti připravil. Náš hrdina jim odpověděl, že sice jako křesťan se smrti neleká a vždy hotov jest umříti ke cti svého spasitele, z poslušnosti ke vrchnosti a pro ochranu své milé vlasti, že se však ale důvěřuje ve přípověď Ibrahima, který prý zajisté slova svého nezruší takovýmto chováním, důstojným, <coughs> zjednával si u nepřátel ještě více úcty a vážnosti, takže se nyní nejen rytířským činům, ale také šlechtickému smýšlení a odvaze při něm obdivovali. Sultán Soliman se dal tázat i cetlice, bude-li ze zajetí propuštěn, příště opět proti němu bojovat. Načež odpověděl, dá -li Bůh, a vykupitel Kristus Pán, že dosáhnu svobody, chci po celý život svůj rázněji než kdykoliv předtím bojovati proti sultánovi. Soliman prý odpověděl. Budeš propuštěn, milý brachu, a můžeš pak bojovati, pokud živ budeš. Snad věděl, <coughs> <coughs> dokládá starý zpravodaj, že cetlik dlouho žíti nebude, poněvadž jemu Turci podali nenáhle působící tuhý jet. Pan Cetlik prý také z obzvláštního uvážení za Čecha se vydával, jež to byl tohoto jazyka českého dobře znalý a slovanská řeč byla mezi Turky velmi obyčejná. Před hlavním útokem pravil prý k němu při obědě Ibrahim. Dnes večer dobude velmožný císař Soliman Vídně, bude jí držeti, a těm tvým se tam nebude dobře dařit. Na češ projevil Cetlik své přesvědčení, že všichni raději padnou, než by město odevzdali. Také na něm žádáno, aby oznámil, kolik lidu válečného tam ve městě mají. Odpověď zněla vyhýbavě. Vím jen tolik, že tam je tvojsko poctivé, které by spíše se dalo udáviti než by upustilo od města. Za potomních útoků nebyl Cetlik válně střežen. Mohl se procházet i a tábor si prohlížet. Dne 15. října vysvětlil Solimanovi, že to ve Vídni střelbou a zvoněním oslavují útěchu a vítězství dosažené. Cetlik musel ještě na první nocleh s velkovezírem táhnouti. Na zítří byl však stráviv v tureckém zajetí 21 den, oděn karmazínovým hedvábem i zlatohlavem a sto tureckých abstru, asprů obdařen, na svobodu propuštěn. Oděv ten turecký chovali na potom ještě dlouho bratři jeho František a Hanuš Tykové z Gersdorfa u sebe na památku. Také brzy za ním propuštěn zajatý jeden jezdec, známý ze tykův, kterého si byl na Tulcích vyprosil. Oba byli čestně doprovázeni, takže téhož dne do Vídně dorazili, když to pan Cetlik, odeknížat, hrabat, pánův i hejtmanů s podstou očekáván a přijat byl. Turci pak ctili na něm udatnost a věrnost u víře, pročež tak šťastně se skončilo jeho dobrodružství. Z pozdějších osudů jeho jen toliko známo, že Cetlik roku 1530, zatím již na rytíře pasovaný, s hardekem táhl na budín, on a šlechtic z němčího schutí přisehnali všet, až Zetlik poraněn. Roku 1532 velel jezdcům svídnickým a javorským. Před novým městem Vídeňským harcuje probodl prý z vzácného turka. Za několik let po obležení Vídně dle Sinápia roku 1532 zemřel ve Vratislavi, jak zpravodaj dokládá, následkem tureckého syropu, totiž podanému jemu od Turků jedu, velmi zvolna působícího, což se zdá být poněkud pochybný. Je s nám ještě popsati současná vyobrazení českých obránců v Vídně roku 1529. Mikuláš Meldenman, kartář, to znamená malý škaret, norimerský, vydal roku 1530 obraz obležené od Turků v Vídně, jak se jevil svěže svatoštěpánské, tedy z ptačího hlediště. Dřevorytina Meldemanova měřící výšky asi 80 cm, šířky asi 90 cm se zachovala toliko ve třech exemplářích původních. Spisovatel zná zajímavé to dílo z věrného nápodobení Kamesinova. Provedení, jak se jeví na snímku Kamesinovu, je jemné a zdařilé. Kresba správná, i v podrobnostech malinkého rozměru a barvitost pestrá, ale dosti přiměřená a nikoli křiklavá, přidávají obrazu k ceně historické i ceny umělecké. Důležitější osoby a předměty jsou stručným vysvětlujícím textem německým, podpisem nebo nadpisem opacen. Ze šesti listů v obrazu Meldemanova je ozdoben jeden erbem, českým, druhý uherským, za jiné rakouským, vídeňským a norimberským. Na prvním listě vyobrezena mimo jiné věci tež šarvátka ze dne 23. září, ve které Cetlik zajat byl. Píše se tam a u Váhu namalováno bylo, že Cetlik tu zápasy z Turky snaže se vyrvat jim bílý prapor s červeným křížem, prapor smýšlení, a všeobecně jakýsi znak křesťanů. Na listě pátém je zobrazen šestý kvartýr, zde písmenou F označený a českými vojiny obsazený a také hájený. Mezi solnou věží, která má ploskou krytbu a věží červenou, opacenou sedlovou střechou a čtyřmi arkýři, táhne se městská zeď, cimbuřími věnčená ke vnitřní straně její je připevněno lešením, na něm stojí stráže ozbrojené halapartnami a leží hromádky kamení k házení na nepřítele útočícího. Z ulice jsou k lešení přiloženy tři žebříky. Při věži solné plápolá rozdělaný oheň. Mezi těmi věžemi stojí český pluk Brandenštejnův v jediný šik, čelem ke zdi seřaděn, Vojinové mají stejnokroj jen co do střihu, nikoli co do barvy šatu. Ve příčině poslednější jeví se pestrost dosti velká. A jeden má oděv červený, jiný za modrý, žlutý, hnědý. Všichni drží dlouhá kopí kolmo stýčená. Čtyři trojhrané prapory vlají nad českým plukem. Vlevo je prapor v jeho červeném, tu vlastně spíše karmínovém poli, se stkví dvoj bílý český lev, na druhém žlutém praporu se spacující vodorovné karmínové pruhy. Třetí, jakýsi šachovaný, má třikrát kolmo se opakující modrá a dvakrát kolmo se opakující pomerančově žlutá políčka. Čtvrtý zelený prapor má čtyři tmavší, černavé kolmé pruhy. Zdali si Meldeman barvy praporu pouze vymyslil, aneb barvile barvy dle skutečnosti nelze povědět. Arno z Brandensteina má je oděv barvy karmazínové, spodky žlutavé, na hlavě klobouk s vysokým peřím, po levém boku krátký meč a drže pravicí dlouhé kopí jeden na rysce okolo dvou děl k malému oddělení, stojícímu se praporem o třech červených vodorovných pruzích v bílém poli vlevo od solné věže. Jest provázen dvěma pěšíma halapartníky, jeden má zelenavý oděv a klobouk karmazínový, druhý karmazínový klobouk, modrou kazajku, karmazínové spotky a modré boty. Vlevo od těchto vidíš červenou sedlovou střechu brány ostrovní a od té vlevo věž v bídě zvanou, beze střechy a děli opacenou. Právě před branou ostrovní stojí opět menší oddělení s praporem bělomodrým, a dvěma bubení. Od zadního pravého boku hlavního šiku českého odjíždí vpravo pan Vilém Zvířetický z Wartenberka, má je oděv karmazínový, spodky dole zelené a klobouk poněkud nižší než Brandensteinův, s okrajem modře opeřeným, drže pravicí kopí, jeden na rysce, směrem k červené věži, okolo dvou bubeníků, a vozu prašného. Za průkem českých kopiníků opodál jedou sešikovaní obrnění jezdci Hardekovi, čelem k bráně řečené v bídě, majíce kopí vyzvižená a koně různobarevné. V šiku Hardekově spatřuješ tři menší trojhrané praporce, standardy. Napřed dva vedle sebe pravý má šikmo položené pruhy, černé a karmínové, Levý, tři pruhy cihlové barvy ve žlutém poli, zadní, třetí praporec má šachovnici políček karmínových a modrých, co do tvaru vlastně kosočtvercový. V čele té jízdy jede hrabě Hanus Hardeka v karmazínové suknici na obrněné rysce. Okraj brnění je zelený, kůň má na hlavě chochol. Levice Hardekova spočívá na meči v pochvě zastrčeném, hlavu jeho kryje klobouk tak ploský jako páně Vartenberkův. Hardek je provázen dvěma pěšíma halapardníky o žlutém, kloboucích karmínových. V levém pozadí vyobrazeny lodi turecké, ještě dále vlevo zabranami v bídě a ostrovní, Jest viděti tábor turecký s pestrobarenými stany běločerveně a bělomodře pruhovanými, jest tu také znározně, znázorněn ruch ve vojště tureckém. V pozadí pasou se na lukách velbloudi. Přes malé rozměry své obraz Maldonamův překvapuje živostí kompozice, rozmanitostí a důkladností v podrobnostech. Od téhož Meldemana zhotvena řada obrazů, představujících vynikající obránce Vídně, k nímž Hans Sachs připojil vysvětlující verše. Ze ztracené této sbírky objeven jediný obraz ve vídeňské knihovně dvorské, znázorňující českého hejtmana, výše řečeného Petra Opita, jinak Peřinu z Maličína. Na obraze Medelmanově, jehož výška 32, šířka 23 cm, vidíš nádherně oděného vpravo na koni jedoucího muže, provázeného dvěma pěšíma vojíny, co do kresby a rytby výborně prý provedeného. Kábdebo podává vyobrazení některých mincí pamětních, z nichž malé roháčky, klipy, zvláštní pozornost a zmínku zasluhují. Na jedné zvláště vkusné, je to tabule 1, figura 3 a 4, se spacuje v Averzu, tedy líční straně, drobně, ale sličně provedené poprsí Ferdinanda I. mezi letopočtem 15 až 29 pod obrázkem Tvrk.ble Gertwin N. v rozích listí. Revers hrub, ukazuje šikmo položený kříž Ondřejův, mezi kameny jeho v malém rozměru erby, rakouský, český, uherský a španělský, nad každým erbem a ramenem listí. Posléze budíš tu položen seznam válečníků a bojovníků pochodních ze země koruny české. Jména je jich čerpána ze dvou pramenů. Jeden seznam se nachází u Pesla ve vydání Levenkaua i Gebla, druhý u Franciskyho Schau, u Ernplans ta Tapferkeit. V Neurumberku 1684 vytištěný. Seznam druhý jest, i proto kratší prvého, že spisovatel dle vlastního přiznání na straně 116 vynechal jména, která měla pro něho zvuk velmi cizí. těchto seznamech, zvláště u Gebla, jsou některá česká jména hrubě znešvařena takže někdy sotva domakati se původního správného znění. Také nebylo všude možno zjistit i, i samou osobu v seznamech uvedenou a muselo se přestatí na pouhém zjištění rodu. Již Francisky, jakožto bystrý pozorovatel, se domnívá, že někteří ti bojovníci v cizině i na vojně si z ješitnosti se vydávají za šlechtice aniž byly stavu šlechtické. Tento výrok by snad platil o Purchaurovi, který si připsal Aus Preussen a Oberbekovi Aus Brabant a jiných. Dle uvedených právě příkladů se dále též ku pravdě podobá, že jednotlivci a črodáci cizích zemí roztroušeně sloužili v řadách těchto českých oddílů Jakož zase naopak, někteří příslušníci zemi českých byli vřazeni v oddíly nečeské. Také polská jména roztroušeně přicházejí i ve vojiště z říše německé. Za taková bychom pokládali Sendrovský, Pelcký, Rošický, Bis Bisovský, Orlovský, Zaversenský, Lecinský, Šnopovský a tak dále. Někde kladou se formy jmen pouze poněkud podobných proto, aby badatelům třeba usnadněno bylo další vyhledávání, aby ukázáno bylo alespoň na nějakou stopu jména pravého. O některém jméně však arci nebylo lze v pomůckách, porucech, soucích ničeho se dopátrat.